Brda 8, Mirna Tunis. Sandra, Sival. Sandra, Raja. Sandra. Dobře, jdu poslouchávne Sandra. Tak snad. Jáčku, papej, nechceš makovat. 200 oktarů, netoč to blbou. Martě, tam je brutální palivo, nejlepší na světě. Za kolik myslíte, že vezmu? Marťa bere! Za 500! Je, dobrej tam. Tady jste na tuninku. Můžete jít. Děkuju. Tohle si dajte na... Jako by boxu. Dáme box! Když jdem týniště na posádku. No. Marťa má umytý sklo, když ta tuninka puchtěla, by ho mě umytý, tak ho má umytý. Já to mám, mě došla okena. Mě Iron. Iron Maiden. Tuning, policie, dýchánek, benzíňánek. Doprava Martínku. Hypem pak pro lísty vojenský objekty. Čum tam? Jaký starý bůh. Já se odpoutám, ty lidi, já se odpoutám. Tak. Stalker Černobyl. My jsme jeli s Marťou na dovolenou. My jsme jeli s Marťou na dovolenou do Černobylu. Kudu. Papa. Mohla snad ty registrace vypuknout, dejte si pozor na to, do které kubatury, do které skupiny se budete hlásit, nezapomeňte zohlednit. Lukáš Štěpán pod 0, jak kdyby nic, 149. To se nechává určitě ještě rezervy na rozstřelání. Thank you.
tím volám, to jsem za mnou, prosím tě. Vždycky tančíš. Pro všechny lubory jste luboři, že jste nejeli. Píš pili pili pili. Půjí na Turingu. Sedíte nějakou válečnou válku. To je to je hangár, bych řekl. Aspoň desetinku, máte úplně stejný.
Je to předvěcené ještě. Martin se pokusil, zadej na to kaše, nebo nesklarifikuje, kaše je to. Takže můžete. Tak teď už ztrácíš decibel, chtěl by to ještě něco přihodně, Markus. Značený auta, aspoň nějaký symbolická budoucí důvodů. Nejrychlejší dnešní vozidla v tom hlavním závodě, který se jel dneska ve 13 hodin, takže řekněme 16:15 plus minus budeme dnes. Otevřená. Asi bude zavříno, ne? A ne? Nepřijeli. Ale světla jsou rozsvícení. Mají tam nějaký gumítky. Ne, to jsou gumy. No, tak já nevím. Možná budou vzadu na zahradě, Lenko. Co si na zahradě, si koupu bazén. No počkej, možná. Koukám nový plastový okna. Že by ta... Jo, tady že si můžem sednout. Ty vole, nový nábytek. Dobrý, dobrá, já jim mám tamhle, počkej, já se na ní podívám. Yeah, yeah. Měňám všechny představy o tom, co je to text, je 24/7, i když seru, dělám rap, vím, že recenzenci...